Ahoj, vítejte u dalšího krimi příběhu. Dnešní příběh bude pojednávat o sériové vražedkyni jménem Leonarda Cianciulli. Musím říct, že mě tento příběh nadchl a zaujal možná víc než jakýkoliv jiný. Nejdříve si řekneme něco o Leonardiných rodičích a jejich životě, protože to je kapitola sama o sobě a je to důležité pro pochopení celého tohoto příběhu. Budu vám ho vyprávět opravdu detailně. Nechci vám říct jenom o tom, co Leonarda spáchala za zločiny a jak. Chci, abyste ji poznali jako člověka. Prošla si naprostým peklem. Ale to, co udělala, vůbec nebylo nutné. Motivace pro její vraždění je šílená, jako byla ona sama. Nechci vám hned ze začátku prozradit všechno. Řeknu jen to, že co těm hrozným činům této ženy předcházelo, ta její minulost, je něco, co byste čekali snad jenom ve filmu. Nechápu, jak je možné, že se něco takového opravdu mohlo stát, ale stalo se to. Na konci tohoto příběhu budete Leonardu znát jako ženu, která ze svých obětí vyráběla mýdla a přimíchávala je do sušenek a dortů. Pojďme si ale nejdříve říct o tom, co tomu předcházelo. Jsem si jistá, že kdyby tato žena žila jiný život a měla jiné dětství a nestaly se jí všechny ty hrozné věci, o kterých bude řeč, k ničemu podobnému by se asi neuchýlila. Toto je jeden z mých nejoblíbenějších krimi příběhů vůbec. Leonarda Cianciulli se narodila ve městě Mantella v provincii Avellino na jihu Itálie. Zatímco většina dětí se narodí díky lásce mezi partnery, Leonarda byla dítě splozené během znásilnění. Její matka, Emilia Di Nolfi, patřila k těm nejpohlednějším ženám ve městě. Její rodina byla dobře finančně zajištěná a v komunitě byla velmi oblíbená. Emilia se mohla těšit pozornosti mnoha nápadníků, kteří projevovali zájem o její ruku. Vše nasvědčovalo tomu, že v životě bude úspěšná a spokojená. Na druhé straně by se nic podobného nedalo říct o muži jménem Mariano Cianciulli. Jeho rodina byla chudá a Mariano byl agresivní, líný a neměl žádné postavení ve společnosti. Emilia a Mariano pocházeli z naprosto odlišných poměrů a nepřipadalo v úvahu, že by se mohli někdy normálně seznámit. Mariano občas Emilii vídal ve městě a brzy začal být naprosto posedlý. Jednoho dne Emilia přijala pozvání na večírek od jednoho ze svých nápadníků. V klidu večeřila u něj doma s mnoha dalšími přáteli, zatímco se Mariano opíjel levným vínem a potloukal se v okolí onoho domu. Emilia se toho večera vydala domů po svých a to proto, protože bylo krásné počasí a nebydlela daleko. Bohužel Mariano toho využil, odtáhl ji do pole a tam ji znásilnil. Poté utekl. Emilia zprvu vůbec netušila, co se stalo a dobelhala se domů. Ráno doufala, že si jí to celé jen zdálo, ale všimla si, že má špinavé šaty a když jí to došlo, rozhodla se, že se o tom nesmí nikdo dozvědět. Proto se umyla a šaty vyčistila a dělala jako, že se nic nestalo. Moc dobře jí to ale nešlo. Mariano ji navíc stále často sledoval a ona věděla, že jí to udělal on a tak žila v permanentním strachu. I přesto všechno si ale její rodina ničeho nevšimla. Emilia se nijak divně nechovala a stále se dokázala smát a působit šťastně. Rodina si nevšimla, že je něco v nepořádku kvůli jejímu chování, ale kvůli jejímu vzhledu. Těhotenské bříško jí vyrostlo poměrně pozdě, ale když se to stalo, vzali si ji rodiče stranou a snažili se z ní dostat vysvětlení. Emilia jim nic nechtěla říct a tak jí rodiče vyhrožovali tím, že se půjdou na záležitost zeptat každého jejího nápadníka a někdo se jim jistě přizná. Emilia nechtěla, aby se o jejím těhotenství někdo dozvěděl. Vyčítala si to a styděla se za to. Proto se rozhodla rodičům něco říct. A teď nevím, zda řekla i to, že byla znásilněná, ale s jistotou.
Uvedla jméno muže, který to udělal, a také datum dne, kdy se to stalo. Ale bohužel nikde jsem nedohledala, zda opravdu řekla, že se jednalo o znásilnění. Ale podle toho, co jsem četla, to tak vypadá. No každopádně uvedla pouze ono jméno a datum a to bylo všechno. O ničem dalším se s rodiči bavit nechtěla. Bohužel, jednoho dne usedla k večeři a k jejímu zděšení u stolu neseděl nikdo jiný než Mariano s celou jeho rodinou. Tvrdil, že chce celou záležitost napravit a chce si Emíliu vzít za ženu. Rodiče Emílie měli samozřejmě obavy, nebo si spíše byli jistí tím, že si Emília vzhledem k vzniklé situaci už nikdy nenamluví žádného ženicha. Kdo by stál o poskvrněnou ženu s cizím dítětem? No a pokud by svoji dceru neprovdali a ona porodila, to by byl teprve problém. Zkazilo by to nejen její pověst, ale také pověst celé rodiny. A tak nezbyla jiná možnost, než Emíliu provdat za Mariana. Vždyť to byl otec jejího dítěte. Je to otřesné, naprosto otřesné. Marianovi se tak splnil jeho sen. Tohle bylo přesně to, o čem tak dlouho snil a teď mohl mít Emíliu jenom pro sebe. Po svatbě mu bude patřit. Svatba proběhla brzy. Emília stejně jako většina žen doufala, že se provdá za muže svých snů, za muže, kterého bude milovat, vybere si krásné svatební šaty a svatba bude jedním z nejkrásnějších dnů jejího života. Místo toho to byla noční můra. Po svatbě se novomanželé zbalili a chystali se zabydlet ve svém novém domě. Do té doby spolu ti dva nepromluvili ani slovo. Emília se nedočkala krásného domku a perfektní rodiny. Dům, ve kterém se novomanželé zabydleli, stál v nejchudší části města. Mariano si stále najít pořádnou práci, ale za to si našel čas na to, aby pil a byl svoji novomanželku. Byl ji při každé příležitosti, která se mu naskytla, avšak nejčastěji si stěžoval na to, že doma není poklizeno podle jeho představ. Přitom po dobu těhotenství Emília měla k dispozici služky, takže poklizeno jistě bylo. Takže Mariano nechodí do práce, pije, o nic se nestará, ale bije svoji těhotnou ženu, která aspoň trochu udržuje domácnost, za to, že ji neudržuje podle jeho představ. Emília se postupně přestala vídat s úplně všemi lidmi, které znala. Zavrhla ji dokonce i její rodina, i její vlastní matka. Její bývalí přátelé, v uvozovkách přátelé, ji zavrhli kvůli tomu, že se prostě už nenacházela ve stejné společnosti, už nepatřila do jejich společenské vrstvy. Teď už byla chudá a nezajímavá. Matka se s ní pokud možno nechtěla vídat. Jak čas plynul, blížilo se narození dítěte. Porod přišel v den, kdy Mariano nebyl doma. Zrovna se někde opíjel se svými přáteli, když Emília začala trpět ukrutnými bolestmi. Nemohla se ani pohnout a proto křičela o pomoc a doufala, že tím přivolá sousedy. To se jí ale nikdy nepovedlo a v ten den tomu nebylo jinak. Po několika hodinách Emília našla sílu, vstala a došla až na ulici. Tam prosila kolem jdoucí o pomoc. Tu jí nabídla tamní žena, která ji doprovodila k porodní bábě. Porod byl komplikovaný a zdlouhavý a Emília při něm několikrát ztratila vědomí a také hodně krve. I přes všechno to násilí, kterého se na ní Mariano v průběhu těhotenství dopustil, Emília porodila zdravou holčičku, Leonardu Cianciulli. O datu jejího narození se spekuluje. Někde se uvádí 15. říjen roku 1894, jinde 15. říjen roku 1893 a v jiných zdrojích se uvádí i 18. duben roku 1893 nebo ten stejný den roku 1894. Takže něco z toho to bude, nevím přesně co, ale přikláním se spíše k roku 1894. Celá rodina se poté musela několikrát stěhovat z místa na místo v důsledku špatné finanční situace. Mariano se nikdy nepřiměl udržet si stálou práci
a nikdy neplatil nájem včas. Emilia byla ráda, pokud měla jak ona, tak Leonarda co jíst. Přežívali hlavně díky štědrosti druhých. Peníze jim darovali převážně lidé z kostela, kam chodili. Leonarda si svého otce pamatovala jen málo. Po většinu času byl pryč z domu a pil, a když byl doma, moc si ji nevšímal. Emilia bohužel ve své dceři neviděla žádné požehnání nebo útěchu. Nejspíš ji vnímala jako stělesnění všeho špatného, co se jí událo. Protože kdyby neotěhotněla, mohla by žít úplně jiný život. Emilia neměla kontrolu nad nikým, ani nad sebou. Její život řídili rodiče a poté Mariano, a tak Emilia využila svého nadřazení vůči Leonardě. Ventilovala si na ní veškeré své frustrace. Začala jí být už jako batole a neustále ji kritizovala za maličkosti. Rozhodně se tedy nedá říct, že by Leonarda vyrůstala v dobrém prostředí a měla milující rodiče. Jeden z rodičů se o ní nezajímal vůbec a ten druhý ji fyzicky a psychicky týral. Asi 3 roky po uzavření manželství se stalo něco nečekaného. Mariano prostě nepřišel domů. Pár prvních dní to Emilia neřešila, protože on často na svých opileckých výletech strávil déle než 1 nebo 2 dny. Když se ale doma neukázal už podezřele dlouho, tak Emilii napadlo, že se půjde po svém manželovi podívat. Nevím, co jí k tomu vedlo, to mě překvapilo, vlastně, že se zajímala o to, kde je, ale nakonec ho našla. Byl u jednoho ze svých opleckých přátel doma. Nebyl ale při vědomí. Emilia se dozvěděla, že jejího manžela zachvátili horečky, načež upadl do hlubokého spánku, ze kterého ho nešlo probrat. Poté, co Emilia svého manžela našla, ho pár jeho přátel vzalo a odnesli ho domů do péče jeho manželky. Ta ale rozhodně neměla v plánu se o něj starat. Mariano záhy na to zemřel a neví se, zda by tomu tak bylo, i pokud by se ho Emilia snažila nějakým způsobem opečovávat a zachránit. Možná mu svojí nečinností ke smrti trochu dopomohla, ale nemyslím si, že se najde někdo, kdo by jí to vyloženě zazlíval. Emilia netruchlila a brzy začala po nocích chodit ven, namlouvat si nápadníky a malá Leonarda bývala často doma úplně sama. Muži z lepších vrstev ale o Emiliu nejevili zájem a tak se musela spokojit s málem. Namluvila si nového manžela, který na tom byl finančně lépe než Mariano, ale nešlo o nějaký extra závratný rozdíl. Nový manžel sice měl víc peněz, ale také více utrácel. Pro malou Leonardu to byla změna k horšímu. Předtím s ní matka aspoň byla doma, teď ale chodila utrácet peníze se svým novým manželem. Mezitím, co oni večery trávili v restauracích, ona se musela spokojit se zbytky, které doma našla, pokud tam vůbec nějaké byly. Emilia od svého manžela dostávala drahé dárky, například parfémy a oblečení. Leonarda neměla vůbec nic. Pokud se něco změnilo, tak to bylo psychické týrání ze strany její matky. I když Emilia byla šťastnější, týrala svoji dceru více než kdy předtím. Možná proto, protože jí neustále připomínala její temnou minulost. Leonarda to snášela špatně a následky týrání se projevily už v době, kdy byla čerstvě 12letá. Právě už jako teenager se totiž 2x pokusila o sebevraždu. Poprvé si uvázala smyčku, tedy oprátku ze starého povlečení, a poté to přehodila přes krokve na půdě statku. Smyčku si ale uvázala špatně a rozpletla se ještě předtím, než Leonarda vůbec ztratila vědomí. Po následujících 7 dní však nemohla promluvit, protože si při onom pokusu o sebevraždu poranila hrtan. Podle všeho si té události její matka nebyla vůbec vědomá, a pokud byla, nic o tom Leonardě neřekla a na nic se jí nikdy nezeptala. Po druhé se Leonarda o sebevraždu pokusila ve svých 13 letech. Bylo to necelý rok po jejím prvním pokusu. Pokusila se o to podobným způsobem a ani na podruhé se jí to nepovedlo. A to všechno, co jsme řešili doteď, je podle mě opravdu důležité.
Protože z Leonardy se vyklubala psychicky nemocná žena, sériová vražedkyně. Její otec byl násilník, takže to mohlo hrát jakousi roli a když to smísíme s tím týráním ze strany Emílie, je to jasné jako facka. Vím, že vám jí je teď líto, ale myslím, že to nebude trvat úplně do konce příběhu. Emília stále živila svůj sen o lepší budoucnosti. Chtěla se znovu dostat do lepší společnosti a dcera měla být její vstupenkou. Rozhodla se, že Leonardě namluví zámožného ženicha z lepší společnosti. Ti se o Leonardu opravdu velmi zajímali a vypadalo to dobře. Emília se snažila vybrat co možná nejlépe a tak si dávala na čas a udělala tu chybu, že své dceři o tom, že se jí snaží najít manžela, vůbec nic neřekla. Leonarda žila v přesvědčení, že se provdat nesmí, že si to její matka nepřeje. Chtěla se vymanit z její moci a tak se začala o muže zajímat sama. Chtěla uniknout vlivu své matky a věděla, že manželství je její jediná možnost. Proto začala randit. Brzy našla muže, který se jí zamlouval. Ve 23 letech, nejspíše v roce 1917, se rozhodla provdat za muže jménem Rafael Pansardi. Když tu novinu sdělila své matce, nedočkala se požehnání. Emília Leonardě sňatek vyloženě zakázala. Snažila se jí přesvědčit o tom, že by se mohla provdat za mnohem bohatšího a vlivnějšího muže. Byla to sice pravda, ale Leonarda chtěla poprvé ve svém životě vzdorovat své matce a rozhodnout se po svém. Nakonec si Rafaela vzala. Její muž byl úředníkem s poměrně malým platem. Jeho mzda ale dokázala bez problémů pokrýt veškeré náklady na živobytí. Nešlo o život v luxusu, ale ani v naprosté chudobě. Rozhodně to bylo lepší než to, na co byla do té doby zvyklá. Obřad byl skromný, jen s hrstkou hostů a máte pravdu, pokud se domníváte, že Emília odmítla přijít. Když se Leonarda po svatbě poprvé viděla se svojí matkou, došlo k něčemu, co ji pronásledovalo po zbytek jejího života. Emília manželství své dcery proklela. V té době a v té oblasti byli lidé velmi nábožensky a spirituálně založení a byli velmi pověrčiví. Leonarda věřila, že mají slova její matky obrovskou moc. Nic horšího jí udělat nemohla. To prokletí Leonardě zničilo naději na jakýkoliv normální život. Hned v prvních letech manželství se vyskytl problém. Nebyl však v Rafaelovi. Ten byl čestný a hodný muž. Leonardu začalo trápit zdraví. Dostávala záchvaty pokaždé, když se trochu rozrušila. Ocitla se v bludném kruhu, protože se začala bát, že přijde záchvat, to ji rozrušilo a záchvat opravdu dostala. Nedokázala být v klidu a to její už tak špatné psychické zdraví ještě zhoršilo. Podle všeho trpěla epilepsií, ale nikdy jí nebyla oficiálně diagnostikovaná. Rafael se snažil svoji ženu podporovat a byl jí oporou. Sám však čelil nemalým problémům. Nadřízeným se nelíbila jeho manželka. Rafaelovi šla práce od ruky a dožadoval se povýšení. Jeho nadřízení mezi sebou ale nechtěli někoho, kdo má za ženu Leonardu, dceru té Emílie. Rafael ale svoji ženu miloval a nehodlal se jí vzdát jen kvůli lepší pracovní příležitosti. Leonarda se bála, že jsou její záchvaty důsledkem matčina uhranutí. Domnívala se, že jí brzy kvůli tomu prokletí čeká smrt. Nevědomost ji ubíjela a proto navštívila věštkyni. Ta jí řekla, že rozhodně neumírá a bude žít dlouhý život. Bohužel dodala, že bude plný trápení a smutku, jelikož všechny Leonardiny děti zemřou mladé a ona je všechny přežije. Leonarda měla za to, že právě toto bude následek kletby, kterou na ni uvrhla matka. Její obavy se vyplnily. Trvalo jí dlouhé 3 roky, než poprvé otěhotněla. Moc se o dítě bála a to zhoršilo její úzkost. A úzkosti opět zvýšily výskyt záchvatů. Ty se dostavovaly kdykoliv a kdekoliv. Často se tedy stávalo, že Leonarda spadla a právě to pravděpodobně zapříčinilo její první potrat.
K tomu došlo 3 měsíce potom, co se pár dozvěděl, že je v očekávání. Leonarda byla o účincích matčiny kletby přesvědčená více než kdy jindy. Chtěla se matce vzdálit a proto se chtěla odstěhovat. Rafaelovi se ten nápad líbil, věřil, že je ve své práci dobrý a doufal, že v jiném městě nebude mít problém dosáhnout na vyšší pozici. A tak manželé v roce 1920 odjeli z města. V průběhu následujícího roku se stěhovali několikrát, vždy dál a dál od svého původního bydliště. V roce 1921 se konečně usadili na místě, kde Rafael vyrůstal, ve městě Laria v provincii Patenza. Tam začali oba dva pracovat v zemědělství a koupili si malý domek. Finanční situace se zlepšila a s tím i Leonardina psychika. Rafael se snažil svoji ženu přesvědčit o tom, že kletba její matky není skutečná. Záchvaty měly podle něj jinou příčinu. A pokud bude Leonarda psychicky v klidu, budou se dostavovat méně. Potom by byla i reálná možnost znovu se pokusit o potomka. Leonarda byla na správné cestě, byla klidnější, vyrovnanější a přestávala věřit, že její matka manželství proklela. V roce 1922 se manželům konečně narodilo první dítě, byl jim syn Giuseppe. Leonarda svého syna zbožňovala a byla mu výbornou matkou, chtěla mu poskytnout pohodlný život a proto chtěla vydělat víc peněz. Ucházela se o práci. Obešla všechny podniky ve městě, ale nikdo ji nechtěl zaměstnat. A to hlavně z toho důvodu, že stála o mužskou práci, ale místo toho jí byly nabízeny pozice v barech, kde měla uklízet, umývat nádobí a utírat stoly. Hluk v takových podnicích ale zhoršoval její úzkost a záchvaty znovu nabíraly na četnosti. Ona to ale chtěla přetrpět a zvládnout. Pro syna by udělala cokoliv. Manželům byla oporou hlavně Rafaelova rodina, která pár podporovala po všech stránkách. Podporovala je i v rozhodnutí pokusit se o další dítě. Bohužel, Leonarda znovu potratila. I přesto se ale pár dál snažil o potomky. A následně se to dařilo. Leonarda v průběhu pár dalších let porodila 2 dcery a dalšího syna. Byla šťastná, že má děti a dávala jim veškerou svou pozornost a lásku. Zanedlouho se ale u dětí začaly projevovat nemoci. Každý měl něco. Jedna z dcer často trpěla na kašel a měla problémy s plícemi. Došlo to tak daleko, že si ani nemohla sednout. Pokaždé, když to udělala, se totiž začala dusit. Dívenka zemřela své matce v náručí. Mladší z hochů zase trpěl na hrozné vyrážky, které se objevovaly pořád dokola. Brzy zemřel též a tím to zdaleka nekončilo. Leonarda byla v průběhu manželství těhotná celkem 17krát. 3krát potratila a 10 dětí zemřelo ve velmi nízkém věku. A tak jí zbyli jen 4 přeživší potomci, o které se starala s přílišnou starostlivostí. Vypadalo to, že se věštba vyplnila. Přehnanou péčí Leonarda zahrnovala především svého nejstaršího syna, kterého měla ze všech svých dětí nejradši. Tak moc se o něj bála, že mu nedovolovala hrát si venku s ostatními dětmi. Chtěla ho mít pořád na očích, aby ho mohla chránit před jakýmkoliv nebezpečím. Jak děti rostly, bylo potřeba více a více peněz. Rafael sice vydělával dost na to, aby celou rodinu uživil, ale nebylo to dost na to, aby si rodina mohla nastřádat nějaké úspory. Navíc se Rafael na pracovním žebříčku dostal, jak daleko jen mohl a věděl, že ho další povýšení v brzké době nečeká. Chtěl své děti přílišné pozornosti matky aspoň trochu ušetřit a doufal, že všem pomůže tím, že své manželce najde práci. Vypadalo to jako úžasný nápad, který by prospěl i jí samotné. Proto jí nakonec zajistil místo uklízečky v bance. Tam Leonarda chodila uklízet vždy večer potom, co celé místo utichlo. Právě v této své práci začala experimentovat s různými čistícími přípravky, mýdly a podobnými věcmi. Uklízení ji bavilo a docela ji i uklidňovalo.
Poté ale přišel další zvrat k horšímu. Právě někdy v té době zemřelo její poslední dítě. Nebylo to tedy její poslední dítě, ale poslední, které zemřelo. Bylo to 10. dítě, které musela pohřbít a zemřelo, když byla v práci. To její psychický stav znovu zhoršilo. Tento celý příběh je jako z filmu. Je strašné, čím vším si museli jak Emilia, tak Leonarda projít. Leonarda zoufale toužila po finanční rezervě, ale uklízením si přilepšila jen minimálně. No a tak chtěla naplno využít toho, že uklízí právě v bance. Neměla sice přístup k penězům, ale mohla se snadno dostat k účetním knihám a záznamům. Jednoho dne si v bance založila falešný účet. Zabralo jí to jen chvilku. Účet založila pod svým jménem a dopsala částku, která podle ní odpovídala dostačující finanční rezervě, kterou pro svoji rodinu potřebovala. Zaměstnanci banky si ale brzy všimli administrativní chyby. Netrvalo dlouho a zjistili, kdo za ní stojí. Leonarda, kterou všichni znali jako chudou uklízečku, si totiž jednou přišla své peníze vybrat. Skončilo to tak, že si pro ní přišla policie a odvedla ji v poutech. V roce 1927 byla za podvod odsouzená k 18 měsícům vězení. V té době v Itálii nefungovalo úplně normální vězení pro ženy. Leonarda si svůj trest odpykala v církevním zařízení, které vedly jeptišky. Klášter to ale opravdu nebyl. Do onoho zařízení nebyly umisťovány jen kriminálnice. Vlivnější rodiny tam posílali své dcery, které byly poněkud divočejší a mohly se vymknout kontrole. Takové mladé ženy byly v zařízení drženy až do svatby a to jim zamezilo v spáchání něčeho, co by mohlo nějakým způsobem pošpinit jméno jejich rodiny. A když se bavíme o pověsti rodiny, zločin, kterého se Leonarda dopustila, napáchal v tomto ohledu velké škody. Rafael kvůli tomu přišel o práci. Celé město se o záležitosti dozvědělo a rodinu zavrhlo. Stejně tak učinili i Rafaelovi příbuzní. Nechtěli být házni do jednoho pytle s rodinou zločinců. Naštěstí to bylo jen na oko. Příbuzní Rafaelovi a Leonardě potají darovali peníze, aby se mohli odstěhovat z města a začít nový život s čistým štítem. Přestěhovali se do města Lacedonia v provincii Avellino. Tam mimochodem pár splodil svého posledního potomka, kterým byl další syn. Jednoho dne se Leonarda znovu vydala k věštkyni. Ta jí řekla: v jedné ruce vidím vězení a ve druhé psychiatrickou léčebnu. A mimochodem, tato věštba se později naplnila. Leonarda chtěla vědět, jak k tomu strašnému osudu předejít a začala věštkyně navštěvovat častěji. Přihlížela jejich práci a půjčovala si od nich knihy. Chtěla se naučit co možná nejvíc informací o kletbách, černé magii a věštění. Bohužel nezjistila, co má udělat, aby se vyhnula své špatné budoucnosti. Když v roce 1930 začalo období sklizně, tak se lidé přesunuli na pole, kde pracovali, ale často tam i spávali. Vždycky se sešli, posedávali u ohně, pili, tancovali a bavili se. Poté usnuli pod širákem. Leonarda se na pole vydala i spolu s celou rodinou. Jedné noci se ale stalo něco, co nikdo nečekal. Byla to tragédie. Většina lidí v tu dobu již spala tvrdým spánkem, když 8 minut po půlnoci oblast zasáhlo silné zemětřesení. Stalo se to 23. srpna roku 1930. Katastrofa si vyžádala 1404 obětí. Zraněných mezi 4624 a 7000. Leonarda a celá její rodina přírodní katastrofu přežila, ale zemětřesení srovnalo celé město se zemí. Rodina tak přišla o svůj dům a veškerý majetek. Italská vláda nechala narychlo postavit nuzné chatrče, do kterých se lidé bez domova mohli nastěhovat.
Rodina tak ale žít nechtěla. Potom, co se z tragédie všichni aspoň trochu vzpamatovali, vzali pár věcí, které jim zbyly a přestěhovali se do tichého městečka Correggio. Když tam dorazili, rychle se rozneslo, že jsou přeživšími nedávného hrůzného zemětřesení a tamní obyvatelé rodině pomohli. Někteří jim darovali jídlo a peníze, jiní věci do domácnosti a zajistili i novou úřednickou práci pro Rafaela. Rodina se znovu postavila na nohy. Tentokrát bylo všechno ještě lepší než kdy předtím. Rafael vydělával dostatek peněz, aby se rodina mohla zabydlet v menším domě a dokonce zbylo i na to, aby se nastřádali úspory. Leonarda se navíc poprvé v životě začlenila i do společenského života. Ženám v komunitě jí bylo líto a proto se s ní začali bavit a zvali ji do svých kruhů. Netrvalo ale dlouho a Leonarda byla jedním velkým uchem pro všechny, kteří se chtěli vyspovídat ze svých problémů. Ženy ji zvali na večeře, obědy a čajové dýchánky. Leonarda se rozhodla využít své bujné představivosti, která jí do té doby život jenom komplikovala, a naučila se psát poezii. Tu poté na večercích před publikem předčítala a sklízela úspěch. Jak děti rostly, měla stále více a více času a nevěděla, co s ním. Dům, ve kterém rodina žila, měl ve své přední části výlohu. Dříve tam byl obchod, ale oni tu místnost nevyužívali. Leonarda se to po nějaké době rozhodla změnit. Chtěla začít vyrábět a prodávat mýdla. Chtěla využít své znalosti z dob, kdy pracovala v bance jako uklízečka. Objednala různé parfémy a další ingredience a vyrobila první várku. Mýdla darovala svým kamarádkám a ty si je zamilovali. Po celém městě se roznesla zpráva o novém podniku, ve kterém se dají koupit ta nejlepší, úžasně vonící mýdla. Biznis se rozjel naplno a z Leonardy se stala vesměs bohatá žena. Pokud by chtěla, klidně by uživila celou rodinu ze svého. Postupně se začlenila do lepší společnosti. V obchodě pracovala převážně Leonardina starší dcera a její matka se věnovala hostům tak, že s nimi v obchůdku posedávala a servírovala jim čaj se sušenkami a dortem. Posléze Leonarda zužitkovala i své vědomosti ze světa ezoteriky a začala svým hostům věštit z ruky. To do obchodu přilákalo další klientelu. Chtěla se v podobných praktikách zlepšovat a začala si kupovat knihy a studovala je kdykoliv jen mohla. Vlastnila celou sbírku knih o okultních praktikách. Kdyby chtěla, klidně by ty knihy mohla prodávat, kolik jich měla. Jak čas plynul, postupně se zajímala o temnější a temnější věci. Věřila, že pomocí magie může kontrolovat svůj osud a ovlivnit budoucnost svých dětí. Brzy jejich znalostí začali využívat lidé z celého širokého okolí. Chodili za ní kvůli nejrůznějším problémům. Jednou za ní údajně přišla těhotná dívka. Leonarda jí namíchala směs bylinek a odvar z nich dívku plodu zbavil. Největší expertkou ale Leonarda byla v oblasti ochrany. O té věděla v rámci magie všechno. Zabírala se směrem tradiční italské magie známým jako stregoneria. A takhle bychom to vyprávění mohli ukončit a dalo by se to snad považovat za dobrý konec příběhu, ale to, co přišlo, bylo horší než cokoliv, o čem jsme si v tomto videu doposud řekli. Mračna se začala stahovat v roce 1939. Po skoro dekádě klidu v Leonardině životě měl znovu zavládnout chaos. V roce 1939 vybukla druhá světová válka. Giuseppe byl to nejdůležitější v Leonardině životě. Nebylo nikoho a ničeho, co by milovala více než jeho. Bohužel k jejímu zděšení její syn pod vlivem propagandy narukoval do armády. Nedozvěděla se o tom od něj, ale od žen z města, které jí na tržišti přišly pogratulovat a obdivovali ji za to, že má tak statečného syna. Společnost v té době čerstvě pamatovala první světovou válku a Leonarda si byla jistá,
že její syn v boji zemře. Nebo tedy pokud s tím sama něco neudělá a nezakročí. Rozhodla se situaci vyřešit lidskou obětí. A o tom si řekneme ve druhé části videa. Moje krimi příběhy nikdy nebudou jen o samotném zločinu. Neodpustila bych si, pokud bych vám neřekla o tom všem, co Leonardině vraždění předcházelo. Je to nedílnou součástí tohoto příběhu. Bohužel neviděla jsem, kde jinde video rozdělit na dvě části a chtěla jsem ho rozdělit, protože jsem vás nechtěla nechat dlouho čekat. Pokud bych video vydala jako jeden celek, trvalo by to mnohem déle. Pokud nechcete, aby vám druhá část unikla, odebírejte můj kanál a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonu zvonku. Díky tomu vám na telefon přijde o novém videu notifikace. O přesném čase vydání vás budu informovat také na mém Instagramu krimi.příběhy. Odkaz najdete v popisku a budou tam i další důležité odkazy, jako například odkaz na můj Patreon a Buy Me Coffee. Na obou stránkách mě můžete finančně podpořit, za což vám budu nesmírně vděčná. Situace se zpeněžením videí se po posledním updateu YouTube pro tvůrce True Crime totiž ještě více zkomplikovala. Jak jste si mohli všimnout, moje video o Kníci Jenkins bylo nejen nespeněžené, ale také bylo věkově omezené. A to přesto, že v něm nebyly žádné šokující nebo násilné záběry. Video se v důsledku nikde na YouTube nedoporučuje, což je velký problém. Jsem teď tedy více než kdy jindy moc vděčná všem, kteří mi zakoupili kafíčko nebo se stali mým patronem. Jmenovitě tedy děkuji těmto patronům. Klára, Apra, Janka, Kateřina, Lucie, Mirka, Natalí, Štěpánka, Anička, Dominika, Lukáš, Zuzana. A také děkuji těm, jejíž jména běží na obrazovce a také těm, kteří si přejí zůstat anonymní. Moc děkuji všem, kteří se na toto video dodívali až do konce a dali mu like. Přeji vám krásný zbytek dne a budu se na vás těšit u druhé části tohoto příběhu. Bude to stát za to.